ten zápas měl jako vývoj, že my jsme do toho hruzo strašně stoupili do toho zápasu. Zlín měl lepší pohyby, byl všude včas, byl takový nepříjemný. My jsme nehráli vůbec dobře. Jsme hodně takový statický, špatně jsme se rozhodovali a ten úvod patřil Zlínu. Přežili jsme tam vlastně takový dvě nepříjemné situace, jednu po naší ztrátě. A těžce jsme se jako prokousávali vlastně do šancí. Potom si myslím, že postupem času ten náš výkon se zlepšoval a vlastně po tom gólu Standy Tecla si myslím, že už to nabralo obrátky a postupně jsme si vlastně vytvářeli šance. Samozřejmě ten druhý gól pak po té rychle rozehrané standardce a prvého střele nás potom hodně uklidnil a celkově pak ten výkon, si myslím, že druhý poločas byl už velmi dobrý z naší strany a v podstatě jsme tu hru kontrolovali, měli jsme takový dobrý vstup do té druhé půle a měli jsme vlastně spoustu nebezpečných střel ze střední vzdálenosti, některé šance, které jsme potom ještě neproměnili. I soupeř se tam dostal takový po naší takový trošku laxnosti ve dvou situacích do dobrých pozic, ale neproměnil to, takže si myslím, že ten druhý poločas už jsme měli hodně pod kontrolou a jak říkám, špatný vstup z naší strany, dobrý vstup vlastně od Zlína, který byl nepříjemný, ale od toho prvního golu si myslím, že jsme hráli výborně a pak už jsme zasloužně zvítězili. Díky za hodnocení, prostor pro vaše dotazy. Radek Špriňor. Dobrý den, trenére. Sparta ztratila, má to na ní náskok 7 bodů už, předtím na posledníma 5 utkáníma, tak je to teď už jenom mezi váma a Plzní boj o titul. Dobrý večer, tak samozřejmě ještě uvidíme, je to 5 zápasů, 15 bodů, ty týmy hrajou mezi sebou, bude to prostě 5 těžkých zápasů pro každýho, takže nechci nikoho odepisovat, Sparta už měla vlastně větší ztrátu ještě než teď a dokázala se tam vrátit vlastně do toho boje, takže samozřejmě máme teď nejlepší, ty dva týmy mají výchozí pozici velmi dobrou, ale kdyby Sparta zvládla všech 5 zápasů vítězně, tak se tam klidně může dotáhnout potom ještě, takže tak si myslím, že furt to bude velký boj, ale samozřejmě tu teďka ten bodový rozestup je pro nás a pro Plzeň proti Spartě hodně výhodný. Díky, další dotaz. Vojta Šilhan. Dobrý večer, trenére. Já bych se chtěl zeptat, po hrozně dlouhé době spolu nastoupili Kudela a Hovorka, tak jak byste zhodnotili jejich výkon? Dobrý večer. Tak právě si myslím, že ten začátek byl hodně rozpačitý z naší vlastně právě tady z té chyby v té rozehrávce. Jinak si myslím, že oba nám dobře pomohli do té ofenzivy, vyřešili spoustu takových situací. Ten terén byl hodně rychlej a kluskej a hodně ten odskok míče byl hodně rychlej, takže ty situace byly některý hodně nepříjemný v těch míčích za obranu, jak pro nás, tak pro soupeře a vlastně z toho vznikla většina těch šancí v tom zápase a Zlín má nahoře Dramého, pak i Reitera, Java, Čanto, když byli rychlí hráče, takže byly to nepříjemné situace, hlavně přes Dramého, vlastně na hranici offsideu, takže nebyl to bezchybný výkon, ale myslím si, že hlavně v té rozehrávce a v té takové potom od té 15. minuty tím tou podporou vlastně Davida směrem nahoru, kdy tam hodně přečíslo tu levou stranu, tak nám potom hodně pomohli. Dneska bych řekl, že spíš v té ofenzivě než defenzivě a říkám, nastoupili po dlouhé době, nebyl to špatný výkon, ale ten začátek, který byl hodně rozpačitý, samozřejmě šel i na jejich vrub. Vojta Šilhanz. Ještě se zeptám, na to 6. místo měl jste vy nějakého soupeře, kterého byste si přál, protože dneska se rozhodovalo mezi Boleslaví, Libercem a Hradcem? Tak moc jsme to neřešili, spíš jsme to brali, řeknu, já na co jsem koukal, tak byl stav spíš hrací plochy a spíš jsem koukal k tomu, aby před ty zápasy jsou to prostě dobrý tým a ty zápasy venku jsou nepříjemný a víme, jak třeba zápas v Liberci prostě vypadal, takže z mýho pohledu, když to řeknu upřímně, pro nás byl nepříjemný prostě Liberec, ale zase ho mám rád, takže mu fandím v každém zápase, takže to bylo takový pro mě složitý, ale vím, jak těžký zápas, oni to všechno budou těžký zápasy, ale ten terén samozřejmě víme, jaký tam je
a moc se tam nezlepšil od té doby, takže z toho to byl jediný důvod, proč ne Liberec. A jinak pak v té nadstavbě si myslím, že to je si tam těžko vybírat prostě z těch soupeřů. Pro nás bylo důležité to dneska zvládnout, potvrdit to první místo a mít tu výhodu, nebo všechny ty výhody, které to první místo dává, a i to, že teda začneme prvním zápasem venku, nebo respektive budeme hrát tři doma, tři zápasy doma, dva venku, takže spíš jsem koukal na tohleto a tím to beru jako fakt, že tam je Hradec, ale nevyberete si, protože je tam skvělý trenér, i když ten zápas poslední se nám tam povedl, ale výsledkově a efektivně nemoc výkonově, takže je to nepříjemný soupeř, což ukazuje, a v té šestce je hodně, hodně oprávněně a i v poháru došel daleko, takže nic jednoduchého to nebude. Díky, Radek Špriňar. Jak pro vás osobně velkým stimulem získat po čtvrtý řadě titul? Jo, titul ještě ne? A ne? Nebo vítězství základní část? No jak velkou motivací? Motivací, jo, aha, já musel teďka poza. Protože jsem měl dva dotazy dole na vítězství základní, tak se omlouvám, já to, už jsem to přiřadil k tomu rovnou. Tak je to samozřejmě velká motivace, Slávě je velký klub, třikrát jsme to dokázali, jsme v popředí té tabulky, teďka momentálně to vlastně pět zápasů, hodně podobné situaci jsme vlastně, nebo ve stejné situaci jsme třikrát do té nadstavby takhle vstupovali, ale po každý s jiným bodovým rozestupem. Takže bude to hodně těžký, bude to hodně složitý, ale motivace je samozřejmě obrovská, protože je tady spousta hráčů, který titul ještě nemá, pak spousta hráčů, který s tím naopak zkušenosti má. Chcem to získat pro fanoušky, protože vlastně teďka v poslední době jsme byli hodně omezený, takže pro fanoušky i pro šéfa našeho, ty motivace jsou obrovský, je jich tam spousta. A samozřejmě víme, jak těžká cesta k tomu bude ještě následovat a víme, že to bude hodně složitý. A ta motivace je obrovská i po té sezóně, která probíhala tak, jak probíhala letos na těch sinusonách, které byly. A s čím jsme se museli vyrovnat, takže o to větší ta motivace je. Vojta Šilhan. Já na to trošku navážu, teda na ty otázky ze spoda, ale kromě těch výhod, co to přináší, znamená to pro vás ještě něco, ta výhra v té základní části, nebo to vlastně jako neřešíte? Tak řešíme to toho pohledu, toho, že to prostě přináší ty výhody, které to přináší, což je důležitý. Samozřejmě už ten potom ty případné vzájemné zápasy, to, že je třeba to rozlosování, jaký je, a hlavně to, že tam jdete s bodovým náskokem, to si myslím, že je to nejdůležitější, protože to, že jste první, tak znamená, že máte nějaký bodový náskok, což dneska je bod, a to v těch posledních kulek je pak jako hodně rozhodující faktor, takže řešili jsme to hodně, aby jsme to dneska potvrdili, ale to si přímá uměra. Ta důležitost je obrovská vzhledem k tomu, že už kvůli ty psychické stránce, aby jsme to dneska potvrdili a vyhráli a šli jsme tam z prvního místa a pak všechny ty bonusy, které to přináší, neříkám, že to je rozhodující, ale je to, může to být důležitá věc v té celkové tabulce, takže důležitý to bylo hodně, řešili jsme to hodně. Konec vlastně jsme to vlastně honili až do toho zápasu vlastně v Plzni. Byli jsme vlastně z druhého místa, takže nebylo to nic jednoduchého. Jsme rádi, že jsme to prostě na konci zvládli, protože je to i velká psychologická výhoda jít do té nadstavby z prvního místa. Radek Špriňár, pak případně poslední dva dotazy. Jestli se nepletu, tak momentálně máte asi zastupitelnost velmi dobrou na každém postu, tak jak tohle pro vás je příjemný nebo třeba i složitý, jak budete mixovat tou sestavou třeba speciálně na těch stoperských pozicích, tam máte minimálně 4 hráče. Jak je to taková vlastně hodně nová situace v té sezóně pro nás, protože my teď vlastně během 14 dnů odehráme vlastně dva zápasy jenom a v podstatě ten kádr byl na ten zápas hodně široký. I když na poslední chvíli nám tam vypadli nějaký hráči pro nemoc, takže
Já si myslím, že teď to bude jednoznačně výhoda, protože myslím, že i dneska se to ukázalo, že ta jedenáctka byla nějak složená, měli jsme spoustu variant na té lavice, ještě někteří kluci zůstali mimo nominaci, kteří byli v pořádku. A tohle to všechno prostě může rozhodovat i to konkurenční prostředí, i ta možnost prostě šahat do té sestavy, vybírat typologicky prostě nějaký hráče, ať už v té středové řadě, nebo jak říkáte, právě na těch stoperech, nebo i v útoku, takže je to teď pro nás nová situace, protože v té sezóně jsme to honili a různě lepili v různých situacích, takže teď se to ještě po té neděli, myslím, trošku vlastně sklidní, jsou tam dlouhý vlastně týdny tím, že jsme vypadli z poháru. A já si myslím, že pro nás je to jenom dobře, protože myslím, že právě i u Lukáše dneska bylo vidět, že vlastně každý ten zápas, už minule jsme se bavili, že ten výkon byl velice dobrý a dneska si myslím, že ho takový voschod nahoru navýšil ještě a to jsou prostě pro nás důležitý hráči, takže teď ještě úkol pro nás dát Petra Ševčíka do nějaký podoby toho, aby byl použitelný ještě ke konci té sezóny. A tam ty výpadky, kromě Lukáše, jak jsme se bavili, Masopusta, Bouřit, to je prostě do konce sezóny, ale ten zbytek si myslím, že je to otázka dní, kdy se dají zase dohromady, možná už budou všichni zase na neděli, takže jsou to jenom výhody toho, že když nám potom někdo vypadne, nebo teď se žlutý karty mažou, ale potom někdo vykartuje, takže kam šáhnout, protože jak jsem už řekl, fakt ty zápasy budou pět těžkých zápasů, my jsme to tu už třikrát hráli, takže víme, jak je to těžký a tam už není prostor prostě pro chyby, tam už nebo pro improvizace, tam to často bude rozhodovat i ta zkušenost těch hráčů s těma zápasama, s tou nervozitou, s tou důležitostí každého toho momentu, takže to je pro nás jenom dobře, že se v tom můžeme rozhodovat. Díky. Ještě nějaký dotaz na trenéra? Vypadá to, že ne. V tom tak ještě Vojta Šilhan. Já už jsem se bál, že se na to nezeptám, já jsem si říkal, že to bude první téma. Tak já už jsem to říkal v televizi, Přema je nadřízený už dneska můj v určitý funkci, takže ho musím poslouchat. A domluvili se na tom samozřejmě s Kolim, protože dnes bohužel Mandy včera onemocněl, stal teploty, takže nebyl k dispozici, takže se to dneska nabízelo za tohleto stavu. Přema neměl start ještě letos, takže jsme na to mysleli. Prostě byla k tomu příležitost, takže znova opak už jsem to říkal tehdy, já jsem po Příbrami, potom to není, doufám, že to chápe i soupeři, to nebylo nic vůči soupeři, ale prostě jenom to, aby Přema měl start a rozšířil svoji neporazitelnost na brankářském postu ve Slávii, protože je tady přes 5 let, ještě neprohrál zápas, takže rozšířil zase svoji bilanci neproher.